The man who looks could kill you. Oh, oh, hey, come my way. Soca, soca, na, na. Come on, come on, it's ale, ale. With the soca, soca, mama. Janek Ledecký, český zpěvák, kytarista, skladatel, hitmaker. Vystudovaný právník, stříbrný slavík, autor úspěšných muzikálů Hamlet a Galileo, majitel zlatých a platinových desek, sportovec. Žije půl na půl v Praze a ve Špindlerově nyní. Tak tohle je Špindlerův mlýn. Tak jak vypadá, když je opravdu hnusně, ale zaplať pánbůh, že aspoň do sněhu a já jsem to chtěl ukázat, protože to je místo, kam jezdím úplně odmala. Určitě jsem toho tady naližoval a nasnowboardoval vůbec nejvíc ze všech svahů na celém světě a teď jsme tak půl na půl v Praze a půl na půl tady. No ale jako ze vším je to i s tím počasím, no. Nic netrvá věčně, takže když je tady hnusně, tak je potřeba si chvíli počkat a ono to přejde. Špindlerův mlýn. Nejznámější středisko v nejznámějších a nejvyšších českých horách Krkonoších. Sněhová pohádka tu trvá od poloviny listopadu až do Velikonoc. Když se do toho opře sluníčko, je ve Špindlu v každé roční době nádherně. My jsme to šikovně zkombinovali. V létě paráda, v zimě nic moc. Já odmala lyžu asi od třech let a táta dělal instruktora lyžařskýho a máma taky, takže na snowboard došlo až jako na druhej, takový zimní sport. Lyžování ve Špindlu má to úžasné srovnání, že v rámci Česka jeden Špindl jako o takový krok vepředu před ostatníma střediskama v rámci jak vybavenosti, tak i té letní vybavenosti. A i s tím sněhem je to tady jako jistota. Od té doby, co se vysněžuje uměle, je to fakt jako na tutáč, že tady to bude jezdit vždycky. V létě na těch sjezdovkách se dá akorát na kole a já tady mám na kole světý všechny, ale tohle, co je teďka tady nový, to je třetí rok, je jako sjezdová trať, která je přímo tady pod lanovkou. A tu světou nemám a už to tak nechám. Protože jsem zjistil, že se mi teďka poslední leta ty zlomeniny jako hojí čím dál tím později, čím dál tím díl. A tady je koloběžka, no to jsem neskoušel. To bych měl asi. Samozřejmě jako pro mě jako ta výhoda nebo pro nás je prostě, že to je 2 hodiny z Prahy, no. Což teda ty Alpy nejsou a já se nechci pouštět do srovnání Alp a těch Krkonoš. Ale tady jsem doma. Tady je prostě jako normálně fakt parádní výhled. Přesně tamhle je ještět, jak ukazuju. Naopak tamhle na druhou stranu bývá vidět Černá Hora. Jsou si strašně podobný. A když se jako jo vyjasní, tak tímhle směrem Trosky. A když se jako jo vyjasní, tak a člověk se jako stoupne, tak i Prátr bývá vidět občas. No. Ale to se musí teda jo vyjasnit. Já jsem sliboval, že to přijde, až se vyčasí a dneska se celkem vyčasilo, akorát, že je tady o metr a půl méně sněhu, než bylo a ty stromky nějak od loňska taky povyrostly, no. Tak Prátr až příště. Tady ve Špindlu jsou takové dvě skupiny. Jedna jsou ty medvědáři, který jako preferují medvědí. A pak jsou pláňaři a to jsem já. A nevím, jak jsem k tomu přišel, ale prostě na medvědím chodím opravdu jenom výjimečně. Ta výhoda prostě těch plání je, že to je vždycky kvalitnější sníh. Páč
oproti Medvědínu jsou prostě směrem na severno. Ale musím říct ještě jednu věc, že prostě zasvítí sluníčko a odmrznou i ty cedule. Tady tohletou cestou normálně běhám na běžkách, ale ty dneska nemám, takže musím dát takovou koloběžku. Ale v létě se tady jezdí na kole skvěle. Skoro jsem tady přizabil svý vlastní dítě. To je moje, jako musím říct, jako rodičovská, jako otcovská, jako vlastně nejtrapnější vzpomínka jako na totální selhání podhádu, přecenění prostě sil toho malého chlapečka. Když bylo Janášovi 5 let, tak jsem neodhadnul tak úplně přesně, co si ještě na tom kole, co si už může dovolit a co ne. Bylo to z toho praská helma a 12 štychů ve obličeji. Když už je prostě nějaký tatínek tak pitomý jako já, tak těm dětem dávejte aspoň helmu, protože měl helmu ta praská, ale prostě hlava to vydržela. No, my jsme jako těžší domácnost, trochu. Ideální den v létě i v zimě může vypadat úplně stejně, protože já se představuju na takovém místě, myslím, že pár na světě jich je, to, nevím, že to udělají v Novém Zélandě, na Novém Zélandu, myslím, že v Chile je taky ta možnost, že ráno si zaližujete nebo zasnowboardujete někde o 3000 fejš, jako ještě na čerstvém sněhu, pak se sjede dolů, tam se surfuje, no a večer, po lehký večeři, tanec, víno, ženy, zpěv, jižní kříž a tyhle ty romantické záležitosti. Tohle je náš zamilovaný kopec, to se jmenuje Stoch a je to nejprudší sjezdovka, co já vím, teda v republice. A pokračuje tamhle, teď je to krásně vidět, jak začíná ta mlha, tak potom pokračuje pořád dál. Můvap je v tom, že je to pořádný sešup a je zase jako velmi, velmi přehledná, protože to je tady jediný kopec ve Špindlu, kde je prostě ze zhora vidět dolů. A naopak zase ze zdola nahoru. Tak já to musím prozradit, že v rámci prostě sekce pílu tady v horách, tak to, co platí ve městě, prostě tak to neplatí v horách. Takže tady může přijít kdokoliv, to může být Brad Pitt, prostě Matt Damon, Al Pacino. A v momentě, kdy se objeví nějaký frajer, který má prostě tady tenhle logo na sobě, tak jsme všichni druhý, prostě je to tak. Co se dá dělat, no? Já jsem se říkal, domluvil tady, že aspoň na začátek zkusím tady se přihřát, že budu tak jako klukům tady pomáhat na baru. Zatím. Ty sem nejezdíš asi jako do výletního místa nebo letoviska nebo zimoviska, ty se tady vyskytuješ poměrně pravidelně. No ne, ale taky, já tady jako, mně se tady prostě skvěle pracuje a ne, takže přesto, že ten Špindl je teda takový ten jako nejvyhlášenější a nejfrekventovanější, tak já jsem si to tady jako udělal jako zašívárnu. Ve Špindlu spousta lidí z Prahy nezapadlo. A je to právě z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, že místní lidi nevezmou, protože jsou, jak bych to řekl, trochu jiný. No, trochu jiný, jo. Jako mám na to takový jako trik, jo, jak zapadnout. Jo. Když vás prostě vidějí ty místní s lopatou, jak prohazujete cestu, tak to je ta cesta, jako jak se tak nějak jako zblížit. Lyžaři už spokojeně sedí u svařáku a na prázdné svahy vyrážejí pěkně sešikované róby. Nicméně ne každý vyhledává lyžování jen na dokonale rovném a vyžehleném sněhu. Co se týče jako zimních sportů, tak jsem se asi nejvíc užil adrenalinu
Když jsem 3 roky jezdil mistrovství republiky v motoskejringu a to musím říct, že jako pro ty, kterým třeba jako vadí, že se musí stát fronty nebo že vlek, tak to je lyžování bez front a bez vleků a zajezdíte si tak, že druhý den nemůžete chodit, jako jak vás bolí nohy, ale zase si musíte zvyknout na to, že na té trati se s váma prostě motá 10 dalších motorek a 10 dalších lyžařů a jezdí všichni hodně rychle a ta trať není taková upravená tím Manchesterem, jak my to máme rádi, ale je upravená těma motorkama a podle toho vypadá. Dřív se tu těžilo stříbro a měď. Pak se tu natáčely filmy jako Vrchní prchni, Homolka a Tobolka nebo Jak vytrhnout velrybě stoličku. A co teď? V létě přijeďte na túry a na kola. Kdo chce, může si tu do těla napumpovat adrenalinu, co se do něj vejde. V zimě můžete na lyžích všem ukázat, co ve vás vězí. Můžete se také proletět padákem, nebo třeba projet se psím spřežením. A pokud si připadáte jako celebrita, Špindly je pro vás to pravé místo. Tak jako má Paříž Champs-Élysées a New York 5. Avenue nebo Broadway třeba, tak my tady máme tuhletu uličku a to začíná tady učeňku a končí tuto na náměstíčku a už jenom ten most. Samozřejmě, že největší frajeři a frajerky teda po tom mostě nechodí po chodníku, ale chodí po těch obloucích, což se mi pochlubil můj tatínek, že v té zimě, po tom, co na podzim zbalil moji maminku, tak že to o Silvestra přešli. A když jsem dospěl do toho správného věku, že už byla povolená ta konzumace a tak, tak jsem to v dobrý náladě zkusil taky a měl jsem štěstí, že byla obleva a že jsem to přešel. Chtěl bych jenom všem, kdo by to chtěli zkusit taky, tak bych chtěl říct, radši to neskoušejte, protože nemusíte mít takovou kliku, ale každopádně bez panáka bych tam nevlez. A pro všechny, kdo mají takový ten neukojitelný hlad po celebritách, tak bych chtěl poznamenat, že to místo, to je právě tady. Tady na ně narazíte na 100%. Otázka, proč se zrovna do Špindlu táhnou celebrity v čele s panem prezidentem, mi taky vrtá hlavou. Jestli to nemá něco společného s tím, že tady bydlím. Takže pro mě se ten Špindl stal takovým místem, kde samozřejmě, že lyže, snowboard a v létě kolo a tak. Ale já tady hlavně, tohle je to místo, kde píšu a kde nahrávám. A bývaly časy, kdy jsem byl v tom studiu 100% pán. A dneska se to nějak zvrtlo a když jsem přijdu s Jonášem, tak si o to házíme korunou a píšeme si rozvrh. Není to žádná legrace, no. Jedno studio na jednu rodinu evidentně není dost. Tady to všechno začalo. A
vůbec jsem netušil, že to prostě za 12 let, co za 12, no, to bylo v Koreji, už to bylo po 10 letech. A že teďka Hamlet prostě směřuje do Japonska. Což znamená, že ty moje cesty prostě nejsou už jenom jako Praha. Praha špindl, ale ten zbytek těch cest, pokud teda zrovna nejedu ještě surfovat nebo nedoprovázím Ester někde v Alpách, tak jsou všechny spojený s těma divadlama, které tady vznikly, a tady jsem to nějak napsal. Když jsme to tady koupili a začali dávat dohromady, tak tady v tomhle prostoru byl Kozí chlív, takže tu první sezónu, kdy jsme ještě, že jsme se sem stěhovali nějak, až během, jsme to dávali dohromady během prosince, tak tu první sezónu jsem teda psal o Patrovejš, ale tady jsme to se snažili jakýmkoliv způsobem oddělit, ani ne tak jako akusticky, jako prostě strašně to tu smrtělo, ale strašně. No. Su Yang, to byl můj tenhle první Hamlet korejský v roce 2007. A mě se vždycky ty lidi ptá jako, a to je jako v korejštině, no, to zpěje v korejštině. A to je divný, ne? A říkám, tak si to poslechněte. A říkám teda na rovinu, že to bych chtěl mít tady na výběr takovou ligu. Takovou extra ligu těch herců a zpěváků, jaký mám, s jakou dělám prostě v té Koreji. To nejtěžší, ale to je společný pro Koreju i pro Japonsko, je ta komunikace. Ta je nejtěžší. Oni mají jinou stavbu věty, jinou logiku věty, jinou kulturu té řeči. A takový to první, jako se potřeba si uvědomit, že oni považují za nezdvořilý říct ne. Takže vám nikdy neřeknou ne. Takže na jakoukoliv otázku vám odpovědi takový jako ano, vy musíte se naučit ten body language a vypozorovat podle všech ostatních a ze situace odhadnout, jako jestli to jich ano znamená, to je super, to se nám strašně líbí, nebo jestli na tom trváte, no tak to uděláme, anebo jenom přes naší mrtvolu. Může to být cokoliv, je to furt to stejný, ano, to je nejtěžší. Ten průlom, který teďka jako směřuje do toho Japonska, to už je něco úplně jako mimo takovou jako běžnou realitu, protože Japonsko v rámci jako muzikálu, to je taková jako nedobytná tvrz, tak kdo by to, no. Tohle jsem dostal k narozeninám, to je didgeridoo, a z těch všech věcí, co tady jsou, tak na ní hraju úplně nejhůř, tak to jsem vám prostě musel předvíst, no. Já jsem přemýšlel o tom, jestli by se dalo žít někde jinde než v Praze. Myslím si, že bych byl schopný se poměrně rychle aklimatizovat třeba v New Yorku. Přemýšlel jsem o tom, jestli by se dalo žít jako úplně na opačné straně zeměkoule, teda a té kultury, to znamená někde v té Asii. To si nejsem tak úplně jistý, ale kde se dá teda žít rozhodně, je tady.